Já tady dneska vystupuju poprvé, dlouho jsem se nechal přemlouvat, protože fakt jste viděli ty kanóny, co byly přede mnou, a mě říkali, hele, přijdeš tam, řekneš, kurva, piča, hovno, oni se stejně budou smát. Zajímavý ale je, že ty ženský v té rubrice intimní, na rozdíl od těch normálních inzerátů, zásadně inzerují jenom špatné vlastnosti, jo. To je prostě zlobivá, jo, zkažená, zhýralá, jo, tam se nějaká Simona nudí se tam někde v centru Brna, jo. Tam bydlí jeho strejda ze vše hrd a to je prd. Dámy a pánové, to považuji za velkou hrozbu pro společnost. Děkuji moc.